Krásný den. Ahoj holky. Je mi obrovskou ctí a radostí namluvit vám tady pár velmi rychlých tipů, které můžete dát okamžitě z fleku do praxe. Jmenuji se tedy Helena Procházková, jsem módní stylistka, v této branži se pohybuju už asi 7 let. Přiznávám se, že úplně konkrétně, kdy přesně teď hned, jsem se začala zajímat o módu a začala aplikovat veškeré své vědomosti, zkušenosti a tak dále jakoby do praxe, tak to nedokážu úplně přesně stanovit. Styling jako takový pojímám se hodně velkým přesahem, kdy vlastně ženám pomáhám, dodávám jim sebevědomí, podporuji je na jejich cestě a módu, oblékání beru jako součást vyjádření naší osobnosti. Nejde jenom o to se dobře obléknout, jde i o to propojit osobnost, styl a to, jak vlastně vypadáme, jak o sebe pečujeme, tady to všechno propojí dohromady. Tak, nebudu to tady dál rozebírat, kdybyste měli větší zájem se o mě dozvědět více informací, tak se mi koukněte na facebookový profil Helena Procházková, v závorce Mrázková, anebo na webové stránky helenap.cz. Tak, jdeme na to kočky. 3 rychlé tipy z praxe, které vím, že řeší většina žen, které mají ve svých očích nějaký to kilčo navíc a nejsou úplně tak se sebou spokojeny. Důležité je si uvědomit, že všechno začíná v hlavě. Pokud vy sami sebe začnete vnímat a vidět, jakože s těma možnostma, jakože prostě si řeknete, jo, ale přece mám docela hezký zadek. Mám, i když s těma kilama navíc, mám stále výrazný pas. Nebo tak sice mám kilča navíc, ale mám jako luxusní prsa. Chápete to? Začít se zaměřovat z těch nedostatků, z toho, co se vám na sobě nelíbí, tak zaměřit tu pozornost na ty přednosti. Sami sebe vidět jako tu možnost, jak jinak se oblíkat, jak jinak sama sobě přistupovat. Holky, nedostatky se vám nepodaří nikdy zamaskovat. Já to vím. A dokonce, čím víc se snažíte nějaké nedostatky zamaskovat, tím víc do očí jsou bijící. Takže vy to potřebujete v té hlavě přehodit z hledám nedostatky na hledám přednosti. Protože jakmile vy si uvědomíte ty přednosti, tak si třeba troufnete jít do nějakého zajímavého výstřihu. Nebo si třeba rozhodnete ukázat ten svůj zadek. Nebo si třeba řeknete, mám docela hezký nohy, jo, jasně, to břiško trochu, jo, ale ty moje nohy se mi líbí. A rozhodnete si třeba do nějaké kratší sukně. Je to tady o tomto. Jak vy sami se vnímáte, vidíte. Mám ženy, klientky, které oblékají velikost 44+. A vnímají sami sebe jako krásnou ženu. A když ke mně přišly, tak mi na rovinu říkali, Heli, nejhubenější místo a zároveň moje přednost jsou tak maximálně kotníky nebo zápěstí. Jako chápete to? A tady z tohoto bodu, tady z tohoto místa se přesunuli na to, že vidím své přednosti, dokážu je dát najevo, i když mám velikost 44, tak vnímám sama sebe jako tu krásnou, sebevědomou a sexy chic ženu. A jde to, holky. Nezkoušejte mi tvrdit, že ne. Já vím, že to jde. Každá z nás má možnosti. A možná byste se divili, ale i ženy s velikostí 34 si řeší nějaké své mindráky. Je to tak? Nedostatky vznikají jenom díky tomu, že se posuzujeme, porovnáváme, anebo jsme souzeny a porovnávány. Záleží na vás, holky. Tak, teď už jdeme na ty 3 rychlé tipy. První tip, který můžete dát okamžitě do praxe, je, že se vyfotíte. Optimálně ve spodním prádle, v přilehavém bodíčku nebo v plavkách. Chápu, takový je to trošku jako léčba šokem. Ježišmarja, jako vyfotit se. Vyfoťte se normálně na samospoušť nebo nějaký časováč nebo něco takového. Zepředu, z boku. Následně se podívejte na tu svoji fotku a s nadhledem, ne s tím kritickým okem, ale s tím nadhledem, začněte hledat hubené části na svém těle. To znamená, kouknete se na tu ruku. Kde ta ruka je nejhubenější? No tady zřejmě ne. Takže třeba tady je hubenější. Tak tam umístíte lem třeba, jo, takže
to už předbíhám. Zkrátka, dobře, koukněte se a zaznořte si, normálně si vemte prostě propisku a udějte si tam čárečku. Kde je nejhubenější část na ruce? Kde je tady nej... Třeba tady máte hubenou část ruky. Tady už ne, teď to většinou tak jako visí, plandá většinou, nebo často a tak dále, jo. Nebo se vám líbí vaše prsa, tak se zažnaste, jo, prostě udějte se tam nějaký Bčko nebo fajfčičku. Jo, jako prostě ty prsa jsou dobrý. Koukněte se na svůj trup. Kde je vaše nejhubenější místo na vašem trupu? Koukněte se na nohy. Kde vaše nohy jsou nejhubenější? Možná byste byli třeba holky i překvapený, že to nemusí být jenom vyloženě koleno jako takové, ale ta třeba se vám líbí, jako jasně třeba máte silnější boky, silnější stehna, ale řeknete si, no ale ta dílka nad to koleno, ta dlaň, jako to vypadá docela dobře, to by jako, jo, jako zkusím to. Jako dlaň a půl už ne, to už prostě ne, ale ta dlaň, jako jo, to ještě dám. Zkrátka a dobře, vy se koukněte na ty fotky, zaznačte si tam hubené části těla. Jo, pak se k té fotce ještě vrátíme, já vám to potom ještě řeknu další tipy. A do těchto hubených částí těla vy umístíte buď to své lemy, jo, pokud se jedná jakoby o rukávy, jo, tak to třeba máte tady ten rukáv třeba, nebo tady. Potom následně můžete mít třeba prodloužený krátký rukáv, jo, který končí tady. Řeknete si, jo, to už se tak jako visí, tam to není moc hezký. Ale tady jako ta ruka je prostě jako nejhubenější, jo. Nebo třeba výstřihy, nebo se kouknete na svůj trup a řeknete si, to já jako i s těma kilčama navíc mám docela výrazný pas. Udějte si tam prostě tu linku toho výrazného pasu. Jo, nebo se kouknete a řeknete si, no ale já žádný pas nemám, já ho mám asi někde pod prsama. Tak si tam udějte prostě linku, jo. Nebo se kouknete na ty svoje nohy. Koukněte se, kde jsou ty nohy hubený. Prostě si to tam zaznačte, jo. A následně tady do těchto míst vy umístíte lemy a hned budete působit vlastně štíhlejší. Jeden z nejdůležitějších tahů a triků, jak vypadat a působit štíhlejší, je ten, že se umístují lemy a zakončení oblečení tam, kde je to místo na tom těle nejhubenější. Chápete to? Takže to je jedna věc. Druhá věc je, co se týče trupu. Jo, pokud holky jste typ postavy, takzvané jako jablíčko, to znamená, že vy vlastně máte pas někde těsně pod prsama. Tak je jasný, že nebudete si zdůrazňovat pas, když ho nemáte, protože tam třeba máte to bříško. Tak třeba je dobré přímo oblast tohoto jakoby trupu úplně vynechat, zjednodušit si život, nenosit sukně a rovnou nosit šaty. Prostě zjednodušte si ten život. Když vám něco nepadne, v čem se necítíte, pas nemáte, no tak noste šaty. Bože můj, to je to nejjednodušší. Víte, jak si ulevíte a ulehčíte. Žijte se do té situace, což je mi jasný, že je docela vám známá. Jdete do té zkušební kabinky, vyzkoušíte 20 sukní, padne vám jedna, ještě ani z toho nejste spokojený. Tak tady těchto 20 sukní vyměňte za 5 vyzkoušení šatů a z toho dvoje nebo troje vám klidně budou. Jasný? Takže tady toto. Vyloženě zdůrazňovat hubené části svého těla. A toho se držte. Tak, to máme jeden tip. Druhý tip je, všechno začíná od podprsenky, holky. Vy díky podprsence můžete mít opticky menší bříško. Jako fakt. Jo, jako fakt. Kvalitní podprsenka, holky, základ každého šatníku. Je až druhořadé, jestli nosíte jakoby s kosticema nebo bez kostic, to fakt není až tolik moc důležitý. Důležitý je pořádný obvod. Obvod pod prsama, že máte opravdu dobrý, zjistíte tak, že zvednete ty prsa hore, tak jako normálně vydechnete, změříte se pod těma prsama, někdo drží prsa, druhý měří. Teď jsem si představila, jak to asi tak v praxi vypadá, ale ok, holky. Zkrátka dobře, změříme to pod prsama při tom výdechu a tady z tohoto čísla se odečte 5 cm a toto je váš obvod hrudníku. Následně, vy jakmile máte ten kvalitní obvod hrudníku, samozřejmě podprsenka se zapíná na ty poslední sponky, ne na ty první, aby ten obvod byl nejmenší, ne na ten obvod, aby byl největší, protože ta podprsenka bude postupně pracovat, bude se uvolňovat, takže vy to budete stále utahovat. Jo, rozumíme si. A nebo hubnete. Chápete? Tak, každopádně od tohoto kvalitního obvodu vy chytnete ty ramínka, ty prsa a hodíte to na záda. Chápete to?
Jakmile vy ty prsa hodíte na záda, tak vy se narovnáte, dodáte si sebevědomí a zmenší se opticky břicho. Předtím, jak se narovnáte, jak jakoby ty prsa si prostě stáhnete, hodíte na ty záda, tak vlastně tady tím narovnáním zatáhnete trošku pomyslně to bříško a následně se vám tady vlastně objeví ten váš pas. A břicho bude opticky menší. Chápete to? Prsa hodíte na záda, ukážete pas, zmenší se vám břicho. A to všechno začíná jenom díky kvalitní a dobře padnoucí podprsence. A není až tak důležitý, jestli má nebo nemá kostice. Důležitější je, aby byla fakt pevná a opravdu to prostě jste se na ní mohli spolehnout a hodili ji pryč. Ty prsa teda, ne tu podprsenku. Začněte u toho spodního prádla. Navíc i tím spodním prádlem dodáte sebevědomí. Budete sami sebe úplně jinak vnímat. Třetí tip se bude skládat z nejčastějších chyb, které se vlastně ženy s nějakýma těma klčama navíc vlastně dělají. S jakýma se nejčastěji já setkávám, co ženy s kilama nahoře nejčastěji prostě řeší. Jo, ty mám nějakou mušku, holky, vidíte ji tam nebo ne? Takže jeden nejčastější chyba je, že ženy s kilama nahoře nosí legíny. Holky nenosí ty legíny. Na doma, na sport, OK. Ale ne na běžné nošení. Fakt ne. Legíny totiž umocňují rozdíl mezi bokama a kotníkama. Následně u těch kotníků je ta postava vlastně uříznutá. Ty boky následně, tím, že vy vytváříte z té své postavy takový radově pomyslený trichtýř, tak ta postava se vlastně opticky rozšiřuje v oblasti té pánve, v oblasti těch boků. Vy se tady opticky rozšíříte, ten následně zúžíte, teď se uříznete. Vy potřebujete ze své postavy vytvořit jakoby rovnou postavu. A to se vám těma legínama nepovede. Legíny vám udělají toto, ale vy potřebujete udělat toto. A to se vám povede díky rovným kalhotům. Ať už to budou rovné jako straight, jako rovný střih, ano. Ať už to budou rifle, jako džíny, anebo jestli půjdete do kino kalhot. Píše se to chino kalhoty. Někdo to vyslovuje chino, kino, čino a podobně. Činos, ještě jsem se jí setkala s tím. Teď je to rovný kalhoty, ať už džíny nebo kino, tak vlastně oni vyrovnají tu postavu. A vy následně z tohoto uděláte toto a opticky se protáhnete. Přestaňte nosit ty legíny a zbytečně se těma legínama přidáváte opticky jednu velikost nahoru. Kort, pokud nosíte strakaté legíny. To máte dvě velikosti nahoře. A myslím to fakt vážně, holky. Úplně zbytečně. Zbytečně skodíte svoji postavy. Další nejčastější chyba, se kterou se setkávám, tak jsou takový ty různý gumičky v pase. Takový ty halenky, kdy dole, jo, na tom spodním lemu té halenky, je daná gumička. A setkala jsem se s tím nejenom u halenek, ale i u nějakých triček a podobného prostě. Nebo i balónový sukně, to je na stejný princip. Jakmile tady máte, holky, gumičku, tak to z vás udělá takovýho jakoby sněhuláka. Jo, vy si sice řeknete, no ale mě se prostě do té gumičky hezky schová to moje břicho. Břicho se sice schová, ale vy ze sebe vytvoříte kouly s bokama na nožičkách. A jak už jsem říkala předtím s těma legínama, vy se potřebujete, holky, natáhnout jako špageta. A to docílíte toho, že ty gumičky prostě mít nebudete, že to tam prostě bude normálně volný, normálně přirozeně přiléhavý a bude vám to končit takzvaně v horní polovině zadečku. Další důležitá dílka, pokud jste se vyfotili, vytiskli jste si to, nebo to uděláte po tomto videu, že seberete opravdu tu odvahu, tak se tam ještě zaznačte velkou tlustou čarou, obrovským tlustým červeným zvýrazňovačem, dílku horní polovina zadečku. Tu najdete, když si nahmatáte pánevní kosti, jo, a následně byste kolem sebe udělali takové jakoby kolečko, tak vlastně toto je horní polovina zadečku. Tam se vlastně ten zadeček teprve rozšiřuje a vy opět upozorňujete na velmi hubenou část svého těla. Navíc i postava, která má nějaké to bříško, nějaký to kilčo nahoře, tak tady v této dílce, v té horní polovině zadečku, vypadá ta postava nejlépe. To znamená, vezmete si rovný kaťata, k tomu si vezmete topík, který drží v horní polovině zadečku, zjistíte si, který rukávy vám prostě sluší. Vezmete si klidně nějaký ten V-čkový výstřih, který prostě krásně prodlužuje postavu. A holky, vypadáte o číslo menší, než ve skutečnosti máte.
Nehledejte složitosti, hledejte možnosti. A dějte si ten život jednodušší. Přestaňte maskovat ty nedostatky, přestaňte to maskovat do nějakých pohodlných legín, jo, tunik, do gumy a podobně. Třetí nejčastější chyba, se kterou já se setkávám, tak jsou tuniky. Zbytečně si, holky, rozšiřujete zadek, zkracujete nohy, prostě všechno špatně. Protože tunika nekončí v hubené části těla. Když se kouknete na své nohy na té fotce, tak vy víceméně tu tuniku, ten lem té tuniky, umisťujete těsně pod zadek anebo do té nejširší části na zadku. Víte, co se stane? Vy prostě budete mít zadek jak tank. To se nedá jinak nazvat. Protože vy umístíte lem do nejširší části vašich nohou. To znamená těsně pod ten zadek. Tam, kde vlastně jakoby začínají ty nohy, kde vlastně začínají ty stehna. Vy umístíte díky těm tunikám vlastně ten lem do nejširší části svého těla. Opticky tuto část vlastně zdůrazníte, zvětšíte a váš zadek nabírá o číslo většího rozměru. A pokud si k tomu vezmete legíny, no tak jste prostě trichtýř, ještě k tomu useknutý v té nejširší části těla. Víte, co se stane? Připrcnete a rozprcnete se. Absolutně zbytečně. Absolutně zbytečně si škodíte svoji postavě. Natáhněte se a umisťujte lemy do hubených částí těla. A pořiďte si dobrou podprsenku, holky. Takhle to prostě je. Záleží na vás, jak se k tomu postavíte. Návod máte. Mějte se kouzelně, úžasně, ať se vám všechno daří a čaute, holky.